Čaute ľudia, jsem zpátky a idem dostaviat náš rozestavený dom. Dávám včera video na YouTube. Teda jsem před chvilkou postavil, ale u vás to bude jako nic. Tak dostáváme a potom natočím video, které vás určitě nebude bavit. Zničím tento dom. Ale určitě vám ukážeme to zariadování, jak se bude zariadovat záhradu, nevím, či to dnes spravím, ale určitě budete o tom, jak se bude zrenovovat. Čiže jen robiť dovnútri a tak genetické úpravy. A tak dále. Tak staviame. A musím potom, ještě vám ukážu, jak zarábím já na tento servery peníze. Včera vám ukážu, nemám branko. Tak mám, ale také fitnější, takže napíšu keď VIP. Lomeno jako IT. Tak, do ryti. Něco mi trpá na na nic. Hodím na sebe. Tak. A chlebík, samozřejmě. Jaký vůl dal noc. To musíme mít i ten vůl, co dal noc. Po tento díli natočím já, že ničím ten dom, asi TNTčkem, nevím. Napíšem reset TNT druhé, to znamená, že ve všetkých kreskách můžem používat TNTčka, čak to je v pohodě. Já nikomu nedávám povolení do resky, alebo raz jsem dala, doplatil jsem to. Tak dostavíme. A potom videu, jak zbúram ten dom, natočím, jak točit cez Fraps. A potom videu, návod na rezidenciu. A plus nějaké príkazy v té reske. Pardon. Hráč Romo 5 si koupil sponzora. A já se si koupím sponzora. Nevím. Asi jo. Kam. Jo. Tím tu má trochu jídla. Ani stavěláme, my tady let's playujeme. Tak. No, tak zatím, když ještě robíme na poschodí, tady si dám také věci, na druhém poschodí, tam budeme mít sklad, no, a nový domy na světě. Mitri se bojštěl. Potom mám zapnutý God mod, koukajte. Že keď napíšem lomeno God, tak môžem spadnúť z akejkoľvek výšky do lávy, alebo tak, ale nic mi to proste neubere. To je výhoda God modu. Tak. Jerk býva v jakom meste, aj číslo domu, keby dalo chcel, by sa mu dať nejaké peníze. To je debil. Sekretárka stráček. Asi aj s stráčkem budem točiť nejaké videa. Uvidím. To sa bude dať robiť. To je mi kámoš Kreček Mireček. Nevolá sa Kreček Mireček, ale mu tak říkám. On to neví. Říkám mu Kreček Mireček. No to je hudba. Tak. Lepší server, keď sa mám priznať, jsem hrál. Nehrál, toto je najlepší server. Chcem poděkovat Blackfire 72 majiteľovi, že spravil konečne, teda, že dokázal spraviť takýto dobrý server. Tak. Stavíme. Dobre, strechu máme. Uvidím, či si spravím nějakou strechu, jakože aby to bylo vidět. Nevím. Nečekat. Tady spravím dveře.
nepípa, čo sa volá. Napíšem MSG pato iky si mi postavil taký pekný dom. Kde si postavil taký pekný dom. Zbereme lopatu. MSG. No, to nenapísal to do MSG, ale nevadí. Ne, pardon. Tak. Čekaj, tak. Jsem se bol, že jsem se hlásil. By som tam dal login, svoj login. To by bola hamba, keby niekto vedel môj login. Našťastie sa ho nikto nikdy nedozví. Lebo ho mám ťažké. Tak a potom vám natočím aj kľudne video, ako také zbytečné trošku, že že težím v doloch, také blbostičky. A píšte mi do komentáru, čo by si mal točiť, jak by si mal točiť, o čem by si mal točiť, kde mám točiť, co mám robiť pri tých videách. A tak, no chápete, nie. Tak, rýchlo musím to všetko vyťažiť. A potom, keď si kúpim toho sponzora 100%, tak natočím video, že staviam hrad, lebo na tento servery, keď si kúpi niekto sponzora, tak má prístup k pluginu World Edit. To je taký plugin, tady majú taký plugin na serveru, volá sa World Edit. Neviem, či to je tak, ale kamoš VIP, alebo kamoška VIP sa volá Kolobeska, na Skype mi napísala, že je prístup aj k World Editu, ale neviem, či je prístup k World Editu, lebo keď som zakúkal na sponzor VIP, sponzor výhody, nebylo tam niečo zmenené o tom, že je tam prístup k World Editu. Tak. Tento server má tuším 200 slotů, netuším, ale poviem vám jedno, má více než jeden slot. Tak, toto sa mi fakt nechce robiť. Podlaha. Neviem, čo to podlahu robím, asi na pol glowstone a na pol dreva. Asi tak nejak. Tak, no, jeho. Keď ma sledujete a robím tady blbosť, tak to si zvyknite, že Sebastian 3D robí blbosti pre tých nováčkov, ktorí ma sledujú. Sedím sa, že do roka budem mať 12 odberov a dokopy 500 slednutí. Dávam na tomu, že budem nejaký dobrý let's player, napríklad Government TV, typekam Gmojky a tak dále. Tak. No ťažíme. Gaz tam horí, že gaz, zombie tam horí. Potom ešte natočím video, jak na Elixíre, jak spraviť X-Battle. No akože, proč sa ma niektorí pýtate na Skype, jak spraviť X-Battle, to je úplne ľahké. V kreatívku. Tak. No, to za chvíľku, to zase dal noc. Toto není možné. Ja, rupla mi lopata. Lopata sklamala smia. No, ešte to, čím budem ťažiť do ryti? Asi z túto. Ale pochybujem. Dávam to na 1 ranu do sekundy. A táto je dobrá. Volkin den, kúvať nechajte den. Vím, co myslel. Citujem. Tak, Razor SVK
rozštvrtil na nazi 5 pomoci fist, čím? Fist, to co je za blbost. To jsem ještě v životě neviděl taký, že fist. Já taky se těším na 1.4.8, alebo 1.4, alebo 1.5.8, alebo 1.5, nevím. Ještě jsem se s tím neoznámil, nekoukal jsem se na fórum, teda že, no prostě tam je napísané, že jaké to bude Minecraft, ale čul jsem, že bude 1.4.8 alebo 1.5.1, či nějak tak, nevím, asi jo. Vypadá to, že došly suroviny, ale oni zmizel. Tady je taky plugin. Takto. No, rychlo. Tak. Pěkný dom, co? Potom ještě mám nějaký dom na prodej. To ukážem v nějakém díli. Lebo to robím zvlášť v hudbě a tak dále. Tak, budu aj, myslím, že vyjde na Assassin's Creed Revolution, na Assassin's Creed 3, Call of Duty Black Ops, na CSK. Aha, tak. Nebo co prostě. Já vám napíšu v nějakém vlogu, pochybujem. Nevím, či bude vlog, ale prostě vám napíšem toto, jaké hry mám a podle toho vyberte, kterou hru mám rád a točit z něho. A potom dám keby něco aj AQčko, Adventure Quest. To je taká blbostička pro malé děti. Ale je to dobré. Jako aj Minecraft je pro malé děti, ale hraje to kolko lidí Minecraft. Lebo keď jsem si kupoval Minecraft, to mám na kompě, ne? Toto hrám na notebooku. Tak ukázalo se mi tam, že 3 plus prodavačka se na mě tak divně koukala. Keď jsem to kupoval, ale však v pohodě, to nic. Ale jakože na to, že to je 3 plus, tak to je dobrá hra, ale ta bude asi nějaká tlačová chyba, lebo 3 plus to nemůže být. A to ještě k tomu Minecraft 1.2.5. Ale keď jsem si to updatenul, vyšel jsem na můj kupovaný server z online mod 3. Dal jsem si tam online mod 3 a updatenul jsem si to, tak mi to nešlo, musel jsem ho preinštalovat. Proto mám naštěstí notebook a tak to robím. Asi vykopím nějakou podzemnou chodbu, alebo podzemný sklep, kde to bude mít. No a já už bych to pomalu ukončil, lebo toto je určitě nad 15 minut. A keď se vám, a hned zase jdem točit další, a keď se vám toto video ľúbilo,